Ahoj, vítejte u dalšího videjka. Já tu mám dneska připravené listování zase novou omalovánkou. Je to omalovánka Cinderella od Ruth Sanderson. Objevila jsem ji na nejlevnějších knihách. Stála asi necelý 300. Je to omalovánka grayscalovaná, takže tak jakoby hodně stínovaná. Má neskutečně pěkný obrázky, což teda jakoby musím říct, že opravdu mě se moc líbí. Je to bohužel omalovánka, která má teda ty obrázky dvakrát, jsou tam. Takže zase půlka je první 24 a druhá půlka to stejný, že klasika, všichni známe. Papír, úplně obyčejný, fakt úplně obyčejný tenký kancelářák. Takže ještě uvidím, co na to půjde nejlíp za pastelky. Bude to chtít zase něco nějak vyzkoušet. Nevím, jestli to zvládne nějakou vodu, tady ty tenky, já to na ty tenky moc neskouším, protože nemám ráda, když se to potom vlní, ale tak jako vy, co umíte, tak si s tím určitě poradíte. Ale jak říkám, papír klasický, úplně tenký kancelářák. Nevím, jestli ho znáte, tak vám tady prolistuju. Já jsem mu tam objevila úplně náhodou. Sice už jsem listování viděla na nějakým zahraničním listování. Podle toho jsem se taky vybrala, ale tak jako narychlo vám, co neznáte, třeba se bude hodit. Ty obrázky fakt jsou pěkný. Prostě sice hodně tmavě, grayscalovaný, ale nějak se s tím poperem. Mně se fakt strašně líbí. Ale bude to chtít fakt zkoušet, co tam chytne nejlíp, no. Malvánka Cinderella, což vlastně popelka, že jo, takže různé úryvky z popelky. Tohle bude úplně strašně pěkně vypadat, si myslím, až to bude hotový. Ještě sranda bude, jak ji udělám tady to, nějaký to ozáření těch kouzelných šatů. Jsou trošku na přeskáčku, protože že jo, ten tady je to utíká jako by z plesu a tady je na plese, že? A nebo je to možná druhý ples, nevím, tady už zase zkoušel střevíčky. Takže to asi možná nebude úplně po pořadě, nebo jestli je to bráno podle té popelky, která měla více těch plesů po sobě. Ona, jak všichni víme, tak těch popelek je víc. Každá to má jinak trošku. No krásný obrázky. Pár jich i takhle. Tady vlastně ta víla zdobí ten vůz, že jo? Tady ještě koníky proměňuje. No. Teď nevím, jestli už tady jako, no tady už se jako uhání pryč, nebo jedou tam, no je to takový. Jo. Pěkný. Pro příznivce tady těch pohádkových si myslím, že fakt fajn. No, tady už zkouší střevíček, princ už našel. No a jedou zpátky, že jo.
Tak a tady už zase jakoby těch 24 obrázků navíc ještě jednou, jako jo, takže kdo bude chtít, může, kdo nebude chtít, nebude dělat, jo, to už každý si rozhodne, jako mě to jakoby dvakrát stejný obrázek neláká nějak dělat, já si prostě udělám jednou a vím, že jsem ho udělala jednou, ale znova potom už ho dělat nemusím. No. Ale obrázky krásný. Takže zase další omalovánka do mojí sbírky. Tady ještě nějaká její ukázka, já jsem se úplně nedívala na internetu, co ona má za další, ale tady ty, jak na to koukám, tak tady ty dvoje bych se možná mohla podívat, protože taky nemusí být špatný. Takže jo, takže to bylo listování omalovánkou Cinderella. Já vám moc děkuji za zhlédnutí a budu se těšit zase příště. Ahoj!